Vážené dámy, vážení pánové, rád bych vás jménem celé naší skupinky přivítal na závěrečné prezentaci do projektu Příběhy našich sousedů. Ještě před začátkem bych vám rád představil všechny členy našeho týmu. Po pravé straně stojí Sofie Skarlatudy, po levé straně stojí Veronika Homolová, poté Julie Benešová a následně Tomáš Neplech. Prosím, teď bychom vás rádi seznámili s tím, co všechno jsme zažili. Absolvování workshopu. Již od první chvíle jsme věděli, že toho nebude málo. Workshop, jak vést rozhovor, jak vytvořit storyboard, nebo jak vyhledávat archivu, byly náročné, ale samotné animování bylo ze všeho nejtěžší. Samotné tvoření storyboardu bylo docela namáhavé, ale myslím si, že jsme to zvládli docela dobře. Během animování nestaly žádné problémy. Probíhalo to hladce. Nové zkušenosti se střihem jsem získal především já. Ze začátku jsem vůbec nevěděl, jak s tím pracovat, ale nakonec to dopadlo dobře. Ještě než jsme šli animovat, čekalo nás hodně práce s malováním a kreslením všech postav a doplňků, ale myslím, že jsme to zvládli skvěle. Závěrečná prezentace byl předposlední krok k cíli. A ten poslední krůček děláme právě teď, tady a s vámi. S touto soutěží se neomylně pojí náš pamětník a proto bychom vám rádi představili. Naším pamětníkem je pan Janko Martinkovič, muž s pestrým životem. A jak jsme ho poznali? S výběrem pamětníka nám musela pomoct naše paní učitelka Lucie Pavlíčková. Na nás působil jako přímý, milý a sdílný, ale hlavně byl svůj. A co se nám nejvíce líbilo? Pan Janko Martinkovič má velice zajímavý život. A vybrat jeden příběh, který se nám nejvíce líbil, byl opravdu těžké. Ale nakonec jsme vybrali příběh o nečekaném setkání s bývalým panem prezidentem Václavem Havlem. Těsně před příchodem pamětníka mezi námi panovala velká nervozita, ale hned po jeho příchodu nervozita opadla a bylo to skvělé. A na závěr bychom rádi poděkovali naší paní učitelce Lucii Pavlíčkové, že nás do tohoto projektu přihlásila. Paní koordinátorce Tereze Pospíšilové za skvělé provedení projektem s úsměvem na tváři. Paní animátorce Martině Chaloupkové za skvělé vedení při animaci. Velké poděkování také patří vedení naší školy za poskytnutí prostoru na vytváření projektu. A to největší poděkování patří panu Martinkovičovi za poskytnutí jeho životního příběhu a vám všem, co tu sedíte. Děkujeme vám za pozornost a teď si užijte sledování naší animace.